V sobotu 20. září proběhlo v Bondy Centru v Mladé Boleslavi semifinále soutěže o nový automobil Hyundai iX20. Každý ze semifinalistů dostal seznam všech 70 obchodů, které se v obchodním centru nacházejí, a měl za úkol v co nejkratším časovém limitu každý z obchodů navštívit a získat jeho razítko. My jsme manželé Šimonovi. Jako pár, jdeme jako do soutěže. Pár. A já jsem se přihlásil před soutěž Verdiu a manželka mi pojala, jak je to jednoduchý. A dneska, když tady vyzývali, že mají volné místa, tak jsem mi tam taky vehnal, aby si to zkoušel hezky. Uvidíme, buď za trest, anebo za rovinu. Semifinále se zúčastnilo celkem 46 soutěžících. Většina z nich si své místo v semifinále zajistila správným zodpovězením soutěžní otázky na Signál rádiu anebo na rádiu Kiss Delta. Na pár šťastlivců se ale usmálo štěstí i přímo na místě v Bondy Centru a semifinalistou se stali na takzvanou černou kartu. Já jsem se přihlásil tady. No, na černou kartu. Já jsem o to soutěžil v rádiu. Přítelkyně je černý kůň až teďka. Dneska se přihlásila. Uvolnilo se místo, tak jsem tam šla. Byla jsem přesvědčená, i to zkusím taky. Zajímalo nás, jestli si soutěžící vůbec pamatují soutěžní otázky. Jejichž správné zodpovězení jim postup do finále zajistilo. Jakou má výhodu zavazadlej prostor snad to Hyundai X30 20? Jestli se teda ten výherní vůz vyrábí i s automatickou převodovkou? No, bylo to, jak se jmenuje auto, SUVčko, a teď už jsem to zapomněl, už jste se mě zeptal půl hodiny zpátky, jak jsem si to pamatoval, teď ne, takže bohužel. A jak sami semifinalisté těsně před lovem na razítka viděli své šance na postup do finále, které proběhne už v pátek 26. září? Doufám, že postoupím. Doufám, že to vyhraju. Já doufám, že ano. Uvidíme. Do finále postoupilo 25 soutěžících. Od páteční 14. hodiny tedy finalisty čeká několik nekonečných hodin, možná i dní a nocí, kdy budou stát a rukou se držet svého vysněného automobilu Hyundai iX20, a to přímo v mladoboleslavském Bondy Centru. Až budou finalistům docházet síly, nesmějí zapomenout na moto celé soutěže, protože jen poslední vyhrává. Pro první Boleslavskou Blanka Holoubková.